Words last lie, endless day. Hey, hi. Boki Vitošević. Words are flowing like endless. The whole life I lived normally. Until one day the phone rang and my life changed. Totally. I got a job. No to naše, ty naše záběry ze včerejška. Jo, počkej, to až jednou budeš sedět a ty svěrací kazajce. To si děláš srandu. So this is me. I love myself. Nobody can actually hear me. Ahoj kozo, ahoj. Ježišmarja, to jsou rohy, rohy. Kozico. To jsou malé kozy a jsou prostě kozové. To řekni mi něco. Co si myslíš o dnešní situaci? O, malá koza, dívej. Ahoj kozo, ježišmarja, ahoj druhá kozo. Ale ty si tam ještě visí, takové dvou koruna. Tři noci jsem nespal a... Viděl on, že mají zájem o práci u tebe. Jsem zase v hrozným průšvihu. Thank you.
No já to klidně řeknu do té kamery, mě prostě jako nevidím takhle jako moc prostě ty menšiny, jo, ale prostě mě vadí ty lesby, jo. No a jinak bych chtěl říct, že a co si myslíš, že budu dělat po nocích, budu ťukat, tak... Mě hrozně jako musí... Ne... Já znám heslo, mě, že přímo, no vadí mi prostě... Můžu, můžeš. Lesby. Lesby prostě, protože z druhé strany se ozve taky to ťukání. Prostě proti přírodě. Prostě dvě holky, to nejde. Jo, jakože kejové, prostě v pořádku. Tam přespávají řidiči, to. Ale lesbičky, to by se fakt mělo jako nějak, když ne zakázat, tak aspoň regulovat. Prosím, hní se a umírá, prostě. Ano. Já vlastně celý se rozpadám, jsem jak Cher. A všechny tyhle snímky budou mít hodnotu až posmrtně. Takže smrtko, smrtko, spěchej. To jsem vždycky chtěl hrozně. Děti chtěli být popelář nebo tak a já jsem chtěl být dementem. Milí Borisi z budoucnosti, tohle je Borisi z minulosti, který se teďkom právě nachází v Ivančicích a je naprosto zoufalý, protože a dělal všechno špatně a teď je tady úplně uvězněný, neví ani proč.